Přátelé, vás všichni vítám na půdě Ústavu pro studium totalitních režimů. Jste zaměstnanci naší instituce, tak celou řadu přátel a známých, protože tady vidím opravdu desítky známých obličejů. My jsme si dovolili připravit na dnešní večer takové malé setkání. Jeho hlavním iniciátorem vedle kolegy Ládi Kudrny, kterého tady zatím nevidím, je Jarda Člančera, náš špičkový odborník na problematiku atentátů, možná trošku diskuznější, než bývají naše jiné akce. A důvod je ten, jednak vědecky jsme se zabývali problematikou atentátu, kromě jiných akcí před necelými 14, no přesně před 14 dny, kdy ústav pořádal konferenci Váleční rok 1942, kde celá jedna sekce byla věnována atentátu. Ale ta vědecká konference nedává možnost se věnovat některým hypotézám a nebo napravovat lži, omily, legendy, které atentát a jeho provedení a věci s tím související doprovázejí. Zároveň vím, že to, o čem bychom tady měli dneska hovořit, je téma, takže bychom si o něm mohli mluvit celý den. Na neštěstí, a to jenom varuji dopředu a hnedka to utnu, aby jsme dali prostor povídání, je to, že Česká televize nám v době, kdy už jsme oznámili tento termín, oznámila, že dnešní den v jedné restauraci v Praze se koná dotočná lidí, kteří se podíleli na seriálu Reinharda Heydricha Konečné řešení. Když se podíváte tady dopředu, tak nějak asi chápete, že v 7 hodin budeme muset být někde jinde, ale pojedeme na doraz minimálně do těch 6:45. Počítáme s tím, že budeme tady s vámi a velice si vážíme toho, že jste přišli. Hnedka na začátek bych dal slovo a obraz, bych to možná nazval, Jardovi Člančerovi, který si připravil takový sestřih záběrů z různé doby. Jsou tam záběry válečné i záběry z doby ne úplně vzdálené, které mají nějaký vztah k atentátu, a je to přibližně 11-minutový sestřih, který Jarda už bude přímo komentovat a upozorní dopředu, jsou tam záběry opravdu mimořádné, které předpokládám, že většina z vás neměla zatím možnost vidět. Zatím vám děkuji a přeji příjemnou zábavu. Dobrý večer, tak jsou to záběry, které byly sestřihány pro jiný pořad, takže nejsou ani chronologicky sestaveny. Některé jsou úplně notoricky známé a některé jsou skutečně neznámé, jako například tento, kdy poprvé vlastně uvidíme profesora Ladislava Vaňka na živém filmu, byť je to jenom pouhých pár vteřinek, protože pokud já vím, tak nikdo ho, možná kromě Státní bezpečnosti, nikdo ho nikdy nefilmoval a ty filmy o Státní bezpečnosti jsme nikdy neviděli. No, takže tím bych asi začal, je to 11 minut záběru na další unikátní záběry. Jedna, která je to akce z roku 1987, z 18. června před kostelem, kde jsem měl kameru sovětskou značky Krasnogorsk, tak tam jsem pořídil tyto záběry. A vlastně i tam začínají už ty mýty a legendy, protože zatímco skuteční hrdinové a parašutisté přeživší jsou tam skromně někde vzadu a musíme je velice pečlivě hledat, tak různí rozvědčíci a agenti se tam promenádují, no takže to případně sami zaručené snoubenky některých parašutistů a podobně. Ano, ta paní, co tam jde pak v závěru, v takovém průvodu, tak si tak jako tvrdila, že chodila několik let s Valčíkem, no tak no. Takže to zkusíme spustit. Profesor Vaněk. To bylo ještě v době, kdy se se mnou bavil a když jsem mu později, asi po roce, dával nepříjemné otázky, no tak už mě pak vyhodil. Zemek se silu B, akorát uprostřed budu vidět. To je taky unikátní záběr vlastně Jana Zemka. Ale k zahlednutí Václav Krupka úplně teďka zmizel na okraji snímku nebo záběru. Rodina Čančarova. Opět Jan Zemek vbíhající do jízdní dráhy, tentokrát nemá stengan. Je vidět, že let z antropoida nebyl tak nebezpečný, jako přejít ulici v Reslovce.
Václav Krupka. Tady Vaněk a paní Krupková. Zase Vaněk Krupková a paní Juláková, dcera kaplana Petřeka. Tady vidíme pozdějšího generála Fajtla. Vedle mě Jindřich Drebota z Hlasu revoluce v brýlích. Tohle to, tam vlevo, já to možná vrátím. To byl velice zajímavý člověk. To se jedná o bývalého partizána a později komunistického rozvědčíka Jana Ondrovčáka. Takže vedle úctyhodných lidí, jako je třeba tady ten v té uniformě, všim, že to byl Honzo, když tak mě oprav, ale myslím si, Honzo Uhlič, myslím si, že to je doktor, co byl z té jednoty bratrský, ne? Bývalý, ano, Adolf Ulrich, velitel tankerku, ano. Zvláštní kombinace pionýrských šátků s uniformou RAF. No to je pan Konotecký, no. Že? Tady vidíme Josefa Pojara, parašutistu. Vůbec parašutisté Krzák, Pernický, Šikula, ty byli úplně stranou a promenádovali se tam úplně jako jiní lidé. Tohle je Časmír Kráčmar, ten napsal pozoruhodnou knihu Výstřely na požárech. No a tady už vidíme šampiona v šermu našeho bohulibého Reinharda Heydricha na jednom z šermířských klání. On, jak známo, byl taky členem organizačního olympijského výboru v roce 1936 a toto je nějaké klání z roku 1941, buď v Budapešti nebo ve Vídni. To je březen 1939. A je zajímavá postava tady toho člověka v té černé SS uniformě. To je doktor Rudolf Meckel. Často se lidé ptají, kdo to vlastně je. No, tak patřil k takovým jako pražským studentům. Je krásné, Jarda mě upozornil na tu úvodní sekvenci, kdy on tam vybíhá vlastně k Hitlerovi a Heydrich ho v první chvíli odhání a je napomenut Himmlerem, no, nech ho bejt. To stojí za to. To je po zkušenostech s prezidentskou ochrankou je to stejně zajímavé selhání. A jak on se nedá, tomu Heydrichovi utíká. No? A teď ho napomíná Himmler, že? Nevíme, co se s tím Sturmanfiererem později stalo, protože už jaksi z historie mizí pochopitelně. Ale to nevím, odkud je, ale předpokládám, že jsou to jedny z posledních záběrů Heydricha ve Francii. Toto je ovšem zase z nástupu z 28. září. Je zajímavé, co tam bylo fotografu a filmařů, to si všimněte na dalším záběru. A přitom celý svět neustále zná stejné záběry od pana Činka Zahradnička. Konrad Henlein. Ruka musí mířit k slunci. Pro někoho, kdo se nezabývá tou historií SS, je docela zajímavé, když tady Jarda zmínil ruku, která mu musí mířit k slunci, tak v předpisech se myslelo i na to, že chrabrý příslušník SS může v boji přijít o pravou ruku. A bylo to přesně stanoveno tak, že tedy pokud pahýl je aspoň tedy po loket, tak hajluje i nadále tou pravou a pokud mu chybí větší kus ruky, tak může hajlovat levou. Edo, jak hajloval Axman, prosím. To je předání sanitního vlaku z dubna 42, ovšem zase rok 41, tam nevidíme doktora Geškého, je to moc
Jinak sanitní vlak byl předáván jako osobní dar protektorátu, jako vůdci. Pochopitelně opět se ukázalo to, že Češi jsou smějící se bestie a okamžitě začal kolovat vtip, že Hitler na to musí být zdravotně strašně špatně, když potřebuje celý sanitní vlak. To je vdova po doktoru Walteru Stahlekrovi, který byl zlikvidován partizány někde na Ukrajině nebo v Minsku, nebo já teď nevím, v koncem března 1942 a svým způsobem je to nácvik na Heidrichu v pohře. Na kterém Heidrich se ale ještě hraje první housle. Tak to je filmový shot, který v podstatě po atentátu běžel ve všech kinech Čech a Moravy. Vyprávěl mi jeho tvůrce, pan kameraman Čeněk Zahradníček, že byl zavolán do Pečkova paláce a tam tyto záběry pořídil. No, jsou to taky asi jediný záběry, kde můžeme na konci zhlédnout Sten Gun FF-29 a pokud víme, tak tento Sten Gun se doposud ještě v žádném muzeu nebo nikde nenašel. Zde vidíme Jiřího Bošovta, což je jeden z největších odborníků přes zbraně a výpušniny, tak bychom si pak dovolili pozvat ho, jestli by nám něco řekl ke zbraním. On sebou obvykle jednu, dvě či více nosívá. To už je převoz ostatků z nemocnice Bulovka na Pražský hrad, kde se konal jeden ze smutečných aktů. To je Artur Nebe, později popravený v souvislosti s atentátem na Hitlera. Tyto záběry přes Karlův most dělali tři kameramané z týdeníku Aktualita, mezi nimi samozřejmě Černík Zahradníček, který mi říkal, že právě pořizoval snímky z Mostecké věže. Také mi povídal, že před průvodem jeli nějací lidé s nějakou popelnicí a vysypávali písek před ně, aby když to se snímali zvukově, tak aby ty holinky, aby to náležitě skřípalo. I na tohle to mysleli tehdy. Tak to jsou záběry z 26. června 1942, destrukce Lidic. Taky filmoval pan Zahradníček. Díky jemu teda my známe všechny tyto záběry, ovšem on jako jeden z nejtalentovanějších kameramanů, jaké jsme kdy měli, no tak to po válce odnesl, že už nesměl nikdy ve filmovém oboru působit. Ten první to byl Harald Weissmann, šéf kladenského gestapa, druhý byl šéf kulturního oddělení úřadu lidského protektora Martin Wolf, tam ty neznáme. No, tohle to už jsou záběry, které pořídili si soukromě naši zpravodajci v Anglii. Slavná budova Porchester Gate a nenápadný vrátný, plukovník Moravec. To je Hynek Souhrada, Emil Strankmiller a paní Smutná. Tady vpravo to jsou dcery plukovníka Moravce, kteří potom se podíleli na sepsání nebo do úpravy knihy Špion, jemuž nevěřili. Bohužel této knize tím pádem nesmíme vůbec věřit. Díky jim, že spolu se Škvoreckým tam napsali takový nesmysly. Jinak vedle paní Churchillové ten pán úplně co mizí z obrazovky, je podplukovník generálního štábu Karel Lukas, ubitý na gestapo, na STB.
z Praze v květnu 1949. Jan Kubiš. Tohle je návštěva Winstona Churchilla, tyhle ten záběry už jsou jiné, to jsou obrněné brigády. To sem nepatří, no to už je o rok ale, později. Ale návštěva Winstona Churchilla je duben 1941. Dokonce plukovníka Klapálka. Je to vzhledem přítomnosti plukovníka Klapálka je jasné, že jde o záběry z roku 1943, krátce po zřízení Československé samostatné obrněné brigády, kde on zastával funkci zástupce velitele. No tohle to jsou jedny z nejunikátnějších záběrů z našich zpravodajců a jejich manželek. Je to návštěva u prezidenta. Vyleze tam trochu drtina? Ano, je tam drtina. Tadyhle Moravec samozřejmě s generálem Hasalem jako šéfem vojenské kanceláře prezidenta republiky je prezidentem. Jsou ženy zpravodajců. Emil Štrankneller. Jak se říkalo, že měl kolem sebe sovětské špiony, není to on? Tím si měl jenom připomněl takový jeden vtipek v jednom americkém filmu, je postřelený policejní pes a ten zoufalý policista ho odveze do nemocnice a pes údajně umírá a říká, a co kněze? A on říká, prosím vás, už se nevíme, co to náboženství, je to německý ovčák, tak asi luterán. Ten zády, to je Prokop Drtina, ano. Tak to je všechno. A já bych si dovolil ještě takový ilustrační fotografie pouštět z průběhu večera. A Edo, jestli ty jsi teda přešel rovnou na téma atentátu. A já bych se tě jako první zeptal, protože to patří do legend a do mýtů. Já jsem četl a určitě je také v denním tisku, a teď v souvislosti v květnu, když si prohlásil, že přichází s novou jaksi hypotézou, že než byla bomba a potom atentát. Já jsem věřil, že nebo myslel jsem si, to Eda určitě nemyslí vážně, tudíž prosím tě, přesvědč mě, nebo já. Ne, já bych tě poprosil nalezení jedné fotografie, to je ta fotografie z toho vyšetřování z té zatáčky, jestli bys ji tam mohl promítnout. Ale snad se to povede. Ale jinak, pochopitelně, nemyslím tím, že bych odvolával to, co jsem odvolal a sliboval to, co jsem slíbil a podobně, ale pokud jde... Kterou fotku bys měl? Tuhle, jo? Ale pokud jde o vlastní provedení atentátu a bylo celkem možnost o tom hovořit, je věc ta, že oba parašutisté byli opravdu připravováni způsobem, a všechno to bylo tak připravené, že mělo dojít k útoku nejdříve bombami a poté měla následovat palba s pistolí nebo z automatické zbraně. Měl bys připomenout, že tam byl manuál, že? To je, ano, takhle se prakticky se počítalo s tím, že tímto způsobem to bylo provedeno. Ti lidé, kteří, a to myslím, že byla asi jedna z hlavních věcí, které pro mě představilo obrovské překvapení, když jsem si začal vytahovat údaje týkající se lidí, kteří naše parašutisty ve Velké Británii cvičili. Já jsem do té doby znal jména, ale tak nějak jsem si vůbec nespojoval s tím, koho by se mělo jednat. A tím mám na mysli zejména dva britské důstojníky, Williama Fairbairna a Anthony Sykese, kteří se podíleli na jejich výcviku, potom kapitána Bushe a některé další. Já samozřejmě nějak mi to, znal jsem britský dokument, který svého času objevil už kolega britský, který našel v britském archivu takovou tu základní zprávu o plánování přípravy operace Anthropoid. A tam jsou tito důstojníci vyjmenovaní. Já jsem si nedal dohromady to, že vlastně Sykes a Fairbairn, o kterých moc nám zmiňují, jsou opravdu o němi Sykesem a Fairbairnem, kteří jsou světově známí jako pro příslušníci speciálních, nebo jsou to určitými ikonami pro příslušníky speciálních jednotek, takzvaný FS Knife, nebo někdy bývá řečeno SF Knife, neznamená Special Forces Knife, jak se někdo domnívá, ale je to Fairbairn Sykes Knife, je to vlastně komando dýka používaná pak speciálními jednotkami
na celém světě, odvozuje se od toho celá řada zbraní, které fungují dodnes. Ale ve Velké Británii, protože Velká Británie začala v roce 2003 s uvolňováním osobních materiálů příslušníků SOE, tedy jednak agentů a jednak příslušníků SOE, kteří prováděli výcvik agentů. Některé ty materiály budou uvolňovány až do roku přibližně 2036. Některé z nich byly uvolněny v závěru loňského roku a některé v lednu letošního roku a naštěstí jsem měl možnost některé z nich studovat. A tam se podařilo tedy ztotožnit ty konkrétní osoby a podařilo se zároveň i zjistit, kteří lidé se podíleli nejenom na výcviku Gabčíka a Kobiše, ale i lidé, kteří stáli u zrodu bomby. O tom tady ještě bude řeč, právě poprosím Jirku, aby nám k tomu ještě taky něco řekl k technickým věcem. Přišli z několika, hnedka na počátku, s několika velice důležitými věcmi. Jedna z nich byla vlastně plán atentátu, který jim pomáhali vytvářet. Major Clark, který byl technickým specialistou SOE pro trhaviny a zbraně, který parašutistům vysvětloval, že proto, aby mohli udělat efektivní útok na chráněnou osobu, řečeno moderní terminologií, je potřeba, nebo je nejvhodnější tu chráněnou osobu napadnout v době, kdy se přesune z místa A do místa B, to znamená nalézt prostor, kdy ona pojede v autě, což je nejpravděpodobnější a nejlepší útok, protože tím se odstraní problémy pronikání do nějaké budovy přes stráže, ochranu a podobně. Zároveň jim říkal, že by bylo ideální nalézt si v Praze místo, kudy to auto bude projíždět, nějakou prudkou zatáčku, kde to auto musí zpomalit, protože na rovině samozřejmě to problém, to auto zasáhnout, řidič může ujet a tak dále. To znamená, o tu prochází od majora Clarka, pochází původní nápady na realizaci toho útoku. Poté do plánu vstupují velice výrazně další dva důstojníci, je to major Peter Wilkinson, což byl vlastně jeden z přidělených důstojníků SOE a ústředí SOE a jeho kolega, šéf české sekce SOE, kapitán Alker Hesketh Pritchard. Právě Pritchard s Wilkinsonem potom organizovali na takzvaném základně Aston House, organizovali výcvik parašutistů v házení na bomb nebo makety bomby na jedoucí auto, kde se v zahradě opravdu našla zatáčka tam, nebo kolem rohu jednoho toho zámečku, kde se házely ta maketa té bomby. V médiích se objevilo to, co jsem říkal xkrát, co mě tehdy pobavilo, že vlastně oba dva, přestože se snažili, tak se jim to moc nedařilo a Britové s tom měli legraci a říkali, že to je kvůli tomu, že Češi nehrajou kriket, takže je jasné, že proto se netrefovali a já jsem vždycky říkal, že to bylo lehce unfair, protože když si podíváte na Wikipedii a dáte si tam Alger Hesketh Pritchard, nebo tedy Hesketh Pritchard, tak nenajdete tohle z toho šéfa české sekce SOE, ale jeho otce, který byl řadu let špičkovým reprezentantem Velké Británie v hraní kriketu. A on sám o tom samozřejmě vyrůstal, takže budu si představit, že se klukům nelíbilo, ale tím se malinko odběhl. Ta příprava útoku byla opravdu taková, bomba na čumák auta, aby auto bylo poškozené nebo zničené, druhá bomba do vozidla, pokud nebude Heidrich mrtvý, útok pistolem nebo samopalem, pak se stáhnout z místa atentátu. V případě, že by to nebylo možné, tam ještě se hovoří o variantě kufr s 30 librama trhaviny hodit na auto, nebo se vrhne atentátník na auto, auto zničí a tak dále. To, co se dělo v té zatáčce, auto se odvinulo, vlastně většina lidí se chytla toho, jasně, bomba první, zbraň druhá, tak to bylo 100% plánováno. Musíme si uvědomit jednu věc, celá ta akce, my jsme se s Jardou, když jsme se bavili, že se bavíme asi o 20 vteřinách, já bych teďka se přikláněl tak k 5, pomaličku, to, co se tam děje, 5 až 7. Pravděpodobně došlo k tomu, že celý ten atentát probíhal pod velkým stresem, a to nejenom stresem účastněných osob, tedy útočníků, ale i stresem časovým, o kterém se zatím příliš mnoho nehovořilo. Abych tě malinko teďka já to poprosil o tu zpáveční fotografii. My jsme, když se natáčelo seriál vlastně Reinhard Heydrich Konečné řešení, tak režisér částí, které byly věnovány přímo atentátu, Václav Křístek se rozhodl, že provede jakousi rekonstrukci, provede ji na naprosto neutrálním inertním místě, tedy ve Vojenském muzeu v Lešanech na jedné části, kde se vybrala jakási zatáčka, tam se udělal jako pseudoplot, postavila se tam papundeklová tramvaj a kolem jezdilo vlastně auto. Kromě, já myslím, že jsme tady úplně všichni aktéři, protože tamhle je Kubiš s Gabčíkem a tady jsou ty, co to tam kibicovali. Ano, ne, ještě tu.
I když i tohle je použitelná. To je vidět totiž. Ano. Takže teď bychom to vrátili, ještě mi tam dej tu velkou, nejdřív tu cipochnu se vrátíme. A my jsme tam se dohadovali o tom, snímali to kamery, jak ten atentát probíhal a tak dále, jak to asi vypadalo. My jsme byli všichni úplně hotoví, protože tam byla zima jak humorně. Pršelo, auto jsme museli mít zadeklovaný, aby nepršelo do auta, my jsme to měli všichni celkem dost. Gabčíkův kabát přistál dalším a dalším odhazování do bláta, byl stále špinavější a špinavější. Ale při té příležitosti jsme se tam dohadovali vlastně nad některými záběry, říkali jsme, jak to mohlo být, a mezi námi byla i tahle fotografie. A ta fotografie, já si to půjčím to tímhle. A tahle fotografie, když jsem se na ní díval, tak najednou mě došla jedna věc, která mě přišla jako zajímavá, říkal jsem to Jardovi, co mě napadlo. Jarda říká, prosím tě, už to sem nepleť. Nebo těm lidem zamotáme hlavu tak, že už vůbec nebudou vidět, co. A to bylo to upozorně na závěr natáčení. Já jsem si všiml jedna věc, když se podíváte tady, tahle světlá linie, která tady je, je hra na chodníku. Vedle máte kolejnici, tehle tramvaje, která tady tudy buď pojede rovně, nebo kdyby to byla trojka, tady je čtrnáctka, tak trojka by zatáčela jela takhle dolů. Obráceně. Tramvaje jedou obráceně. Tohle tramvaje jede. No, vidíte, a tam čtrnáctka jede, by pokračovala rovně, a trojka by, kdyby tady byla trojka, tak ta jede tadyhle dolů. Jo, oni jedou. Tohle se je čumák. To je 14. Jede dolů. Ano, jo. A s tím, že tadyhle není prostor, a stejně tak na té zastávce, potom i na další fotografii, vlastně není prostor na to, aby Heidrichovo auto, které přijíždělo od Kopilis, tedy odtud, tu tramvaj objelo jinak, než jej vezme zlevo. Tady není prostor pro projetí mezi chodníkem a tramvají. Ti lidé nastupují do tramvaje přímo z ostrůvku, tedy z chodníku. Já bych ještě doplnil, že když se Heidrich blížil k zatáčce, tak vlastně tu čtrnáctku měl před sebou. A on by musel počkat, až ta tramvaj dojede do stanice, až lidé vystoupí a nastoupí. Takže z logiky věci vyplývá, že Heidrichův řidič vlastně dojížděl tu čtrnáctku a dá se říct, že docela pravděpodobně ne, že by předjížděl už stojící tramvaj, ale zřejmě jel nějakou dobu, vyjel vedle ní a je svědecky doloženo, opravdu tu tramvaj předjel zleva. To znamená, při pohledu, pokud tady se chodili kluci dívat nahoru, kdy jede, tak se mohlo stát, a podle mého názoru se to stalo, že se Heidrichovo auto schovalo za tu soupravu. Já jsem tehdy říkal v nějakém, to jsem říkal, ty dva vozy jsou tak dlouhé, že to auto se za ní může schovat. Do toho jsem dostal mail od jednoho pána, který říkal, pane Stelík, vy se mi víte. V létě 1942 na lince číslo 14 jezdili tři vozy jako souprava. Pak jsem si to ověřil, že opravdu, my tady máme vlastně jeden, druhý a třetí vůz, které tvoří soupravu, která má přes 60 metrů. To znamená, když jede a Heidrichovo auto začne přiblížit, tak se za ní schová. Pokud nešťastně krátce předtím se podíval Gabčík, auto tam je jinak zlom, v těchto místech potom zlom na té silnici, to znamená, on mohl, kdyby se šel podívat, Heidrichovo auto už mohlo být schované za tramvají a vyjelo mu v okamžiku, kdy se vracel teprve tady v tomhle okamžiku, a vyjelo mu tam docela rychle. Docela rychle z toho důvodu, že v protější straně se blížila druhá čtrnáctka, která měla jít směrem nahoru. To znamená, Heidrichův řidič viděl, že se blíží tramvaj proti směru a potřeboval co nejrychleji se dostat před tu tramvaj a zatočit. Legrace je ta, že kdyby tady, a tím se dostáváme k tomu, jak jeden náš kamarád jako složil určitou básen, že jo, a trojka jede dál, tak ta trojka sehrává tady docela zajímavou roli, protože kdyby tady nebyla, tak Klein to mohl vzít širokým obloukem a v poměrně velké rychlosti zatočit a řídit se do Prahy. Najednou tady měl tramvaj, a on musel přibrzdit a zapasovat se mezi ten chodník a tu tramvaj, aby to tam zvládl. To znamená, tady vznikl obrovský časový pres pro kluky, protože z největší pravděpodobností on se jim objevil zcela náhle ve velké rychlosti a mohlo se snadno stát, že jim ujede. To znamená, to, co se tam děje, a zajímavé je, že asi nejpřesněji se to popisuje, všechny plány jdou, jak říkáme na vojně, plán vám vydrží do prvního výstřelu. To znamená, v ten okamžik, kdy se to auto objevuje, oni musí reagovat okamžitě, rychle, a pravděpodobně dochází k tomu, co pregnantně popisuje jedno z prvních svědectví nebo jedna z prvních zpráv protektorátních novin. Říká, při průjezdu zatáčkou
se na vůz zastupujícího říšského protektora pokusil nějaký muž vystřelit z automatické pistole a současně druhý muž vrhl bombu. To znamená, nebavíme se o tom, co bylo dřív, ale z největší pravděpodobností, i kdyby byla dřív bomba nebo střelba, je to otázka jedné vteřiny. Jak uvidíte potom tady odjištění té bomby, je záležitost poměrně dlouhá, to znamená, a teďka logika věci ještě rozestavení v zatáčce. Podle těch odhozeného teda kabátu a samopalu by se Gabčík měl pohybovat někde v těchto místech. Kubiš, podle všeho jsme se bavili, že by mohl být tadyhle schovaný. A je možné, že skutečně Gabčík se šel podívat, auto neviděl, vrací se zpátky, v ten okamžik auto vyráží tady spoza tramvaje a oba dva reagují prakticky ze stejného. A ta se dostává do palebního pole. A to je další věc. Ale říkám, jsme tady prakticky v tomhle rozmístění, my jsme se o tom s Jardou bavili předevčírem, řešíme to, že pravděpodobně ty tramvaje, které tam jsou v tom prostoru, a tím samozřejmě pomíním ještě další věc, která ovlivňuje to, co se bezprostředně děje po atentátu, a to je přelidněnost nebo ty kvanta lidí, kteří najednou vystupují z těch tramvají a kteří se v tom prostoru začínají pohybovat. Pominuli to, že tam přijdou další tři policisté mimo službu, že? Aby to bylo ještě legračnější. Každý se zachová úplně jinak, ale to by bylo pak spíš jako na Vojtu, jako dost úžasná záležitost. Ale říkám, tohle je ta záležitost, plán byl jednoznačně bomba, pak zbraň. Tady v tomhle tom prostoru se děje něco, co nikdo podle mého názoru není schopen popsat. A zajímavé v té souvislosti jedna věc. My nemáme svědectví dvou klíčových aktérů celé události, kteří gestapu vypovídali. Samozřejmě to není Gabčík s Kubišem, ale je to Heidrich s Kleinem. No to také vysvětluje, proč jejich protokoly nebo výpovědi v protokolech zmizely, protože v podstatě by museli dát Berlínu najevo, že Klein nebyl řidič, to byl šéf ochranky Heidrichovi. A vlastně by jak Heidrich, tak Klein byli za pitomce, protože tam vlastně vršili jednu chybu za druhou, jedna, která porušili dopravní předpisy tím, že předjížděli zleva, pak se teda dostali to minimálně za 4 body, situace. Že samozřejmě ten Gabčík musel být překvapen s tím, že najednou viděl přijíždět auto z úhlu, z kterého nečekal. No a pak nastává další série chyb ze strany Kleina, kdy on křičí pozor atentátník, Heidrich říká zastavit a Klein ho poslouchá, že? Což je první chyba a druhá chyba je ta, že po výbuchu Heidricha opouští a jde kam si běží honit pachatele a nechá vlastně Heidricha na pospas. Takový falešný útěk. Takže toto, kdyby asi četl vůdce, tak to by asi jako všechno dopadlo úplně jinak. Tam byl asi opravdu, je tam celá řada selhání. A druhá věc je, a myslím, že na to bychom se měli ještě dát pozor, samozřejmě panvicová zpráva, kterou vlastně poprvé připravili k publikování Vojta Šustek v celém rozsahu, obsahuje o Heidrichovi, je výpovědi vůbec nehovoří, obsahuje určité zlomky z výpovědi Kleina. Přitom víme o Heidrichovi, že jeho stav se zlepšoval a že už komunikoval, když pochybujeme, že by s ním vyšetřovatelé nehovořili. A zajímavé, pokud je o Kleina, je Klein tam vlastně se dá se omezit to jeho svědectví na pouze to, že hovoří o tom, že při průjezdu tou zatáčkou se pokusil na pana zastupujícího říšského protektora vystřelit nějaký muž, který na něj namířil automatickou zbraní a přibližně ze vzdálenosti 1 až 1,5 metru sledoval stojící na chodníku vlastně hlavu zastupujícího říšského protektora tou automatickou zbraní. Do toho, že Klein měl vykřiknout atentátníci nebo atentát, pozor atentát, do toho měl Heidrich říct zastavit, okamžitě zastavit. A teďka si opět kladu otázku, proč my věříme Kleinovi. Z jednoho prostého důvodu, z mého pohledu, Klein je velice nedůvěryhodným svědkem, obzvláště za situace, pokud je Heidrich už po smrti, protože samozřejmě Klein je v pěkném průšvihu. A snaží se vypovídat tak, aby jemu to neublížilo. A je otázkou, jestli vůbec zastavit, konečně zastavit. Od Heidricha někdy zaznělo. Ale to už se, říkám, to se pouštíme do spekulací, ale jenom fakt je to, že Klein se nechoval způsobem, jakým by se chovat měl. Já jsem si velice sliboval, že toto objasní syn Heidricha, pan Heidrich, který mě říkal, že já jsem se totiž do té doby domníval, že Klein zemřel někde na východní frontě, ostatně se to tady i takhle publikovalo. A
najednou k mému překvapení Heidrich pravil, že kdepak, že on v 60. letech měl otevřenou drogerii někde u Hamburku a že on sám, který se učil automechanikem, tak Quine bydlel. Tak já rozradostně jsem se jako, jsem pokračoval, no a tak co jste probírali o atentátu? A on mi řekl, my jsme o atentátu nikdy nemluvili. No, tak bohužel. Tady tak nebudeš mluvit o provozu v domě oběšencovi, že? Tady ještě zajímavá tady ten nápis GECO, to je totiž reflex v létě, to špatně identifikoval jako, jako náboj do koltu, což je úplně nesmysl, to je naopak náboj do to nám může říct tady Jiří, ale prostě jedná se o pistoli Kleinovu, protože Kleinovi celou dobou nefungovala pistole, když pronásledoval Gabčíka. Takže on se snažil zde u tohoto kola, když vystupoval po tom šoku pod výbuchu, manipulovat, dostat do nábojové komory náboj, tak prostě se mu spříčil a nešlo to. Pak se mu to podařilo, ale náboj vypadl, ale pistole byla dál z jakéhosi důvodu nefunkční. My jsme se pak dozvěděli ještě z archivu, že ta pistole, kterou vyfasoval, tak ještě nikdy nevozkoušel, měl jí teprve 14 dní úplně novou. A tudíž on pronásledoval takhle, že ho Gabčíka úplně, on nevěděl, že mu ta pistole nestřílí, nebo Gabčík to nevěděl, že jo, ale kdo tam skutečně střílel, my víme ze dvou svědectví, a to byl Reinhard Heydrich, který na Gabčíka dvakrát vystřelil. Jednak to zmiňuje ve smutečním projevu Heinrich Himmler, ale to jsme si s Vojtou říkali, no tak to Himmler může kecat, co chce, že jo, no, ale máme tady svědectví poválečné jakéhosi pana Vodičky, který i s Plankem velice tak jako seriózně celou akci popisuje. No, tak to jen tak na vysvětlení k té nábojnici, jako, ale my už asi o tom mluvíme dlouho. Já bych jinak teďka poprosil Jirku, jestli byl tak hodnej, až šel jsem, protože Jirka má, tady určitě se prochází jako s takovou aktovkou, ve které se někdy nosí tráva pro králíky. A někdy se do ní vejde i něco jiného, takže já bych ho poprosil. Jiří má tady svůj Sten Gun, ale já vám půjčím, ještě máme tady jeden, abyste si ho taky mohli ohmátnout a prosím, nevycházejte s ním ven. Jarda pustil venku divokýho psa, takže vám to stejně nebude nic platný. Jinak se tomu říkalo lešenářské trubky, ono to opravdu vypadá strašně, ale jinak zbraň to byla výborná až teda na ten atentát. Druhá varianta kromě lešenářských trubek je šílení se do britského instalatéra. Chybí tomu ramenní opěrka, kterou jsem záměrně nechal doma, protože Gabčík, jak známo i z originál dokumentární fotografie, se vydal na místo činu teda bez ramenní opěrky. Že tady máte příležitost vidět, jak vypadá aktovka, když je v ní tráva pro králíky. Dobrý den, tady vidíte, prostě takhle vypadá aktovka v té době běžného člověka, nosila se v tom svačina do práce, dokumenty, cokoliv. Takže vlastně v této aktovce je složený balíček z toho Stengenu, který tady koluje, a dva zásobníky. Jeden byl ve zbraně, druhý byl následně nalezen v aktovce na místě činu. Takže atentátník prostě v aktovce měl takové to drobnosti. Dva zásobníky. Tělo samopalu, složené. A hlaveň samopalu. Samopal byl zkonstruován tak, aby ho bylo možné rozebrat, aby zabíral co nejméně místa. Takže tady vidíte, v té aktovce bylo toto. Následně se zbraň složila dohromady. Je to velmi jednoduchý. Ta zbraň je na to vyloženě vymyšlená, aby to bylo všechno možné dělat intuitivně, bez nějakého velkého přemýšlení. Tady ještě se zastavím. Jedna z teorií, proč to nefungovalo, byla, že byla nedotažená hlaveň. Ta hlaveň se tam dotahuje touto maticí převlečnou. Hlaveň nemusí být nastavovaná do žádné polohy, ta je tam volně, není možné z té matice vyvléct. Je to prostě
blbcům zdorné, když to řeknu. Ne, je to pro vojáky. Byla to zbraň pro prostý vojáky, aby nemuseli přemýšlet, aby se minimalizovalo vyloženě toto, to riziko, že se něco stane špatně. Byla doba před několika lety, jsem měl možnost si Sten Gun ošahat jakoby na střelnici dost důkladně, že jsem se z toho mohl vystřílet prostě podle libosti. A zkoušeli jsme právě všechny možné takovéhle teorie. Takže právě tam byla ta teorie nedotažená hlaveň. Jo, když tu hlaveň nedotáhnete o jednu otáčku, tak ta hlaveň už se takhle volně klinká a ten voják prostě, nebo kdo to montuje, to by muselo být jasně to, ale ta zbraň furt střílela. Sice jako je to divný, není to ono, ta hlaveň je tam de facto volně, ale ta zbraň furt střílela. Takže přitom tam je to, že se to pozná, že to je správně utažený, je to, že to je prostě na krev. Následně se otočila zásobníková šachta, která v tom otočeném stavu dolů kryje, aby se dovnitř nedostal žádný bordel, aby se tam nedostal žádné smetí, seno, další z teorií, kdy prostě se tam můžou dostat i nečistoty. Takže se otočila šachta a následně se do samopalu vložil zásobník. No, buď se natáhl, nebo už mohlo být, a zbraň je připravená k použití. S tím senem, to jsme neskoušeli v praxi, jestli to střílí, i když tam nějaké seno je, mám o tom svý pochybnosti, že muselo by ho tam být hodně, aby to nefungovalo. Protože ta zbraň má dynamický závěr, všechno to, celá ta zbraň funguje dost na sílu. Prostě ta síla je, závěr sám o sobě je těžký, pružina je silná, je to udělané vyloženě opravdu pro vojáky, není to žádná zbraň pro sportovní střelbu v laboratorních podmínkách. Je to vyloženě do pole, proto prostě to samý s tím senem, tak takže se mi to zdá nepravděpodobné. Pak jsou ty teorie, co třeba zmínil generál Pernický, že se upozorňovalo nedržet zásobní a že se upozorňovalo nenabíjet plných 32 nábojů, ale 28. Že bylo velký tlak pružiny podávací v zásobníku na ty náboje a oni mohla být tak velká ta síla, kterou ta pružina působila, že ty náboje nebyly podaný nebo se spříčil. Já nevím, jak je doslovné znění zprávy, ten překlad, já vím, že Scholz to překládal, jakože Sten Gun se spříčeným nábojem hlavně. Nevím, jestli jsou nějaký jiný překlady toho, ale... V každém případě při výsleších, myslím, rodiny Svatošových, kteří vypovídali na gestapu, hovoří o tom, že doběhl vlastně k ním Gabčík, úplně propocený do Melantrochovy ulice a vyjádřil se ve smyslu, že člověk se takovou dobu cvičí a pak ten krám se lže. No, on se ale vyjádřil pistoli, on když se umýval, tak si vytáhl z kapsy pistoli, je jako zatracený krám, člověk se s tím vláčí a když to má fungovat, tak to pak nefunguje. Ale neříkal to o Sten Gun, říkal to o pistoli, který vytáhl z kapsy. Všem se to měl z překladu, protože ta pistole nefungovala, že? Tou klená, jako to. Já německy umím dobře a v tom panvicovi jsem to četl, tak já nevím, co k tomu. Ty tady o to, jestli měl panvic napsat hlášení, že? Ne, spíš jde o to, jestli jakoby Gabčík v tu chvíli měl na mysli tu pistoli, anebo ten samopal, že to nevím, že? Pistole fungovala. Pistole fungovala, no, ale podle Svatošových vypověděl teda Gabčík tady toto řekl, tak si postěžoval, ale jak to myslel? Svatošovi chtěli své z gestapo zestoupit na poslední. Ne, spíš asi ne, už... Tak my se asi už nikdy nedozvíme, jak to skutečně bylo, máme asi 15 hypotéz, variant a je to věc prostě názoru. Ještě jsme tam měli jednu záležitost s tou opěrkou, jak to je? Zbraň jako taková měla opěrku, která se dávala vlastně napevno. To, že se střílelo bez opěrky, bylo v té době neplánované, zjistilo se to až dodatečně, že je možné střílet i bez ní. Následně se tam pak řešily nějaké drobné úpravy u dalších Sten Gunů, ale u tohoto typu se prostě jenom opěrka vyndala a nebyla. A ten atentátník ji musel tu zbraň držet takhle, jak to držím já, nyní tady schází ta opěrka, takže není možný za ně schytit, takže takhle za tu zásobníkovou, drží zbraň za buď zásobníkovou šachtu, anebo tu převlečnou matici a opře si zbraň do ruky a drží prostě za ten ručí a mačká spoušť. To jsem měl možnost si vyzkoušet, že i na těch třeba 15-20 metrů tou půdovou střelbou je ten cíl možno trefit. Střílel jsem prostě na papírovou figuru nekrytě běžící terč, co je armádní terč, kdo tady asi byl na vojně, tak to bude notoricky znát. A když to zkusíte takhle od boku, tak ta zbraň je v té ruce pevná, jako funguje to, dá se to. Takže to evidentně měli naplánovaný, promyšlený tak, že měli vyzkoušeno i že to prostě jde všechno. Takže
A ještě další možnost, taky mohou být varný náboj například. To přesně tak. Jinak já bych poprosil ještě Jirku, když ho tady mám vepředu, ještě o jednu věc, protože další, bych řekl, nesmysl, který se objevuje kolem atentátu a příprav atentátníků na provedení akce je, že se pořád hovoří o tom, jako kdyby si někde Kubiš s Gabčíkem patlali u Moravců v kuchyni bombu na Heidricha. Takže k tomu bych, jestli mohu, něco bližšího. Protože ty jsi vyráběl tyhle, které jsou tady. Bych doplnil, že někteří publicisté, jako takový ty lovci senzací, tvrdí, že Kubišova bomba byla otrávená, že Heidrich zemřel na otravu botulotoxinem a takovýhle nesmysly. No, takže bomba, jaká byla použita na místě atentátu, tohle je věrná replika, udělaná na základě konzultace s různými světovými zdroji, jak to mohlo vypadat, následně ještě podpořeno výzkumem bomby, která je na ústavu. Dneska i ústav používá tyto repliky pro výstavní účely. Ta bomba byla vyrobená z tohoto protitankového granátu, který zavedla britská armáda v roce 1940 jako nouzovou zbraň. V tomto granátu byly 1 kg želatinové trhaviny z nitroglycerinu. No, vyloženě nouzová protitanková zbraň. Následně se ty granáty zrušily, protože proti tankům to moc účinný nebylo. Pak se následně se znova zavedly, protože se to používalo jako demoliční nálož. Mělo to nárazový zapalováč. Ten granát fungoval tak, že se odšroubovalo víčko a granát se hodil. To vám následně tady předvedu. Jinak kouzelný je, jako když přijdete do televize a vezmete si tam samopal a tu bombu, tak jak to, že ten samopal nevystřelí, to tak nějak berou. A v okamžiku, kdy jako jsem tam měl tyhle bomby od Jirky půjčený, tak jako pak říkali, a nemůže to bouknout, já jsem to tam očrouboval. Od Jirky jsem říkal, já nevím, tak jako možná tohle jsem udělal. Jinak kouzelný bylo, když jsem to složil, měl jsem to zabalený od Jirky v celtě, přinesem to, jsem to na novo, do ranních zpráv jsem přišel jenom s balíčkem pod rukou. Rozložil jsem to, když jsem měl jít na to, rozložil jsem samopal, smontoval, zasadil zásobník, připravil bomby, rozložil jsem se na sebe a čekal jsem v té čekárně tam. A najednou přišel někdo a říkal, to jste prones přes vrátník. Říkal, jo, nikdo mi nic neříkal, tak to má ochranka pěkný průser. Tato bomba, jakou tady znáte i z fotek, jak se tady myhly, tak je vyrobená z tohoto granátu. Tam je. Ten granát tvoří. Moment, je to tuhlý. Ten granát tvoří víčko, to je odšroubovatelný, a tělo. To tělo se plnilo trhavinou, uzavřelo se to víčkem, do toho byl našroubovaný tento bakelitový zapalovač. Ten, kdo tu bombu vyráběl, z toho granátu ho zkrátil zhruba na polovinu, vystříhnul z něj takové jazyky, kde vlastně zůstalo z toho obvodového pláště zůstalo minimum, nutný minimum, aby to drželo pohromadě. Následně ten granát, tato bomba, vyrobená z toho granátu, byla naplněná plastickou trhavinou, patrně Nobel 808. Jo, to se prostě neřeší jakou, ale byla to primitivní plastická trhavina na bázi nitroglycerínu. A bylo to omotáno lepící páskou, srovnatelnou jako dneska známe loukoplast. A nejspíš to takhle bylo uděláno jednak, že ten protitankový granát byl příliš účinný a kvůli minimalizaci střepy, aby to fungovalo vyloženě silou té trhaviny. Ta trhavina byla účinná hodně, plně srovnatelná s dnešníma. A ta bomba prostě, ten voják akorát odšrouboval líčko a granát mohl hodit. Já poprosím, když tak tady kolegu, jestli by mohl tady někam stranou. Jinak Zdeněk Špitální, který právě přichází, při všech těch rekonstrukcích dělal Kubiše, takže je zaházení bomby dokonale ve škole. Já teda ještě napřed vysvětlím, než dojde k vrhu, kde vlastně plastové víčko je takzvaná přepravní pojistka a potom je vrhová pojistka, kterou tvoří tato šňůra se závažičkem. Když se granát hodil, granát měl rotovat, odvinula se šňůra a následně zafungovala nárazová roznětka číslo 247, jak oni to pojmenovali. Takže bombu máte takhle v ruce a hodíte. No, tady v tomhle okamžiku se odvinula ta páska. To asi z mé strany vše. Funguje to prostě, vojáci to měli na cvičení. Vy jste tady pan Stehlík. A Jirko, co teda znamená v té panvicově zprávě, kdy tam jako citují, že Vlastimil Moravec tvrdí, že
jednoho večera Kubiš tam připravoval bombu a že ukazoval, jak to funguje. Co teda u těch Moravců mu dělat, když v podstatě ty komponenty byly připravené? Já myslím, že to, co tam Jirka ukazoval teďka tady. Mohl doplňovat, protože z toho zapalovače tady dovnitř jde váleček s rozbuškou, s počinovou náloží. To je pochybu, že by ty granáty vezly vyloženě připravené. Ten granát se rozebral, takhle je to víčko, takhle to vidíte, jak to je. Tady vlastně z toho měla jít tyčinka, ve které byla ta rozbuška. Granáty se prostě přepravují takhle nepřipravený, jo, aby se zamezilo. Běžní vojáci na frontě si to připravovali ve chvíli, kdy šli vyloženě do boje. Jde prakticky o to, že vlastně veškeré tyhle věci, to znamená vystříhání z toho pláště, toho původního granátu, obalení, umístění ty plastické traveny dovnitř, bylo opravdu prací velice kvalitní dílny SOE právě zřejmě na Aston House, kde již zmíní Maro Clark a potom ještě kapitán, pardon, major Wood byly autory té bomby, dodělali ji, připravili. A pak vlastně tady adustace a vlastně zprovoznění v úvozovkách mohla být věc, kterou vlastně prováděl pak Kubiš. Tady Honza nás ještě prosil. Děkuji, já si v žádném případě nečiním ambice být odborníkem na zbraně, takže pokud udělám chybu, tak poprosím, aby mě odborníci opravili. Ale Stenka jako takový byl na výrobu poměrně velmi jednoduchá záležitost. Dodnes si nejsme 100% jistí, kam zmizel Gabčíkův Stengun, ale jedna z těch teorií je taková, že prostě si ho Němci přisvojili, aby ho okopírovali. Oni ten samozřejmě okopírovali a používali ho v posledních letech války pod názvem Potsdam. No, tak takových Stengunů měli ale více. Jenom dodám jednu poměrně příjemnou příhodu. Ta expozice, která je dneska v Lesovce, měla svou předchůdkyni a došlo někde k chybě a my jsme prezentovali ten Stengun jako vlastně tedy ten Potsdam jako Stengun dobrou desítku let, takže návštěvníci vlastně v Lesovce původně neviděli Stengun, ale viděli vlastně německý výrobek. No, nebyli jste sami, protože pravý Gabčíkův Stengun vystavovali v Banské Bystrici u vás a ještě v Národním muzeu, že? Tam měli Gabčíkovi boty s mikrofilmama v podrážkách. No, ale teď mě vlastně napadá, Edo, jak to bylo teda s tím Mercedesem před 10 lety, co jste tvrdili, že to je pravý Heidrichův automobil? A on není? Ne, jako tady je hrozná legrace, když se připravovala expozice výstava Atentát vlastně před 10 lety. Ještě Edo, ale... já malinko do toho vstoupím, abych vyjel už této fotografie. To je v podstatě důkaz toho, jak se vytvářejí mýty. Protože jeden z nejúspěšnějších československých filmů Atentát Jiřího Senkvelice, který tam právě panu Mrkvičkovi předvádí, jak se má postavit před Mercedes, takže celý svět neustále vnímá to, že Gabčík stál před autem, což je úplný nesmysl. No ale takhle to ten pan Sekvenc se tehdy domníval, že to bylo, tak to udělal. I když jsem se ho ptal, tak on tvrdil, no víte, já jsem režisér a já jsem potřeboval tu scénu rozpohybovat a nemohl jsem Gabčíka dát někam do ohlubí chodníku, kde nic nedělá, jenom stojí se samopalem. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že vnukl světu celou teorii s Valčíkovým zrcátkem. On se chytil jedné výpovědi pana Václava Smrže poválečné, kde pan Smrž si hodně pouštěl jaksi fantazii. No a on se tam o ničem takovém zmiňuje. Ani gestapo, ani žádný jiný dokument doposud se neobjevil o tom, že by teda Valčík vůbec byl na místě činu. Toho využil pan profesor Ladislav Baněk a mám zde někde napsaný seznam asi 20 lidí, kteří údajně všichni byli na přítomně atentátu. No, já jsem ještě asi v roce 85 jsem učinil dotaz na meteorologické stanici a tam absolutně popřeli to, co říkali už moje rodiče a všichni, že ten den bylo krásné počasí. Nebylo. Po 11. byla v podstatě obloha zatažena. Takže další jaksi teorie ze zrcátkem. My jsme řešili vlastně několik věcí týkající se Valčíkovy přítomnosti na místě atentátu. Z mého pohledu, když bych se na to díval řekně, očima vojenskýma, nebral bych si na místo takhle důležité věci člověka, který je o šarži výš, obzvlášť když já jsem ten úkol dostal, to znamená Valčík, který byl podporučíkem,
tak proč by dva rotmistři se tam nad sebou vytvářeli umělé komando, když oni byli pověřeni tímhle speciálním úkolem. To je věc taková, řekněme, spíš pocitová. Ale další věc, Valčík, který by už byl intenzivně hledán, byl vlastně provalený v Pardubicích. To znamená, proč na tom místě atentátu nechat pohybovat osobu, jejíž tvář byla známá a kde byl opravdu... No, jeho portrét byl pronásledovaný. Věděli o něm, takže by bylo to zbytečně zvyšování rizika, nehledě na to samozřejmě dva lidé jsou méně nápadní než tři. Edo, začíná nás čas, jsme u Mercedesu. V každém případě chci říct, že když jsme připravili expozici atentát operace Antropoid na Vojenském historickém ústavu, jsme byli opravdu přesvědčeni, nikomu jsme nelhali, byli jsme přesvědčeni o tom, že máme to správné auto. To je, to chci říct hnedka na úvod, nikdo tam neuváděl nikoho v omyl. Měli jsme k dispozici auto, které bylo původně součástí sbírky filmového studia Barrandov, která byla likvidována v 90. letech. To auto se dostalo do Národního technického muzea, v současné době uloženo v depozitáři v Čelákovicích. Auto, které jsme měli k dispozici, bylo auto, které bylo na pravé straně výrazným způsobem, v pravé zadní části výrazně opravováno, byl tam nějaký velký problém. Ano, další atentát. No, bych se nenápadně zeptat, kde je moje zbraň. A došlo tam opravdu k tomu problému, že auto bylo poškozené, do toho jsme vlastně zjišťovali barvu vozidla. Podle zpráv, které jsou k dispozici, Heidrich to auto původně převzal v úpravě pro policejní účely, to znamená šedozelené, nechal auto přelakovat na tmavou, na černou, aby bylo elegantnější. Vozidlo, které jsme měli k dispozici, bylo skutečně původně stříkáno na šedozelenou, přesto bylo přelakováno na černou. Další takové ty věci, které byly na auto dodělávány dodatečně, jak už držáky na praporky, na reflektronotek a tak dále, když jsme porovnávali dobové fotografie s fotografiemi nebo s autem, které jsme měli k dispozici, vypadalo to tak, že je všechno v pořádku. Pořád samozřejmě si kladete otázku, tak proč jsme běžně neskontrolovali číslo motoru, nezjistili, které auto bylo přiděleno Heidrichovi. Bohužel, my to nevíme. My máme číslo motoru, my máme všechny tyhle věci, ale ten Mercedes, o který jde, byl vyroben ve Stuttgartu a archiv té továrny ve Stuttgartu v letech války shořel. Oni to s oblibou tvrdí vždycky, ano, že shořeli. Ano. Druhá věc je, že samozřejmě nemůžeme vyloučit, že se nám někde objeví, a to si dovedu představit klidně v Moskvě mezi kořistními materiály, nějaký seznam aut přidělených v nějakém roce pro potřeby RSH a mezi tím bude zkrátka auto čísla, které my buď jsme měli, anebo druhá věc je, a to se začínáme bavit o autě, které tady vidíte, které svým vzhledem zdaleka nepřipomíná Heidrichovu limuzínu. Má celou řadu dost dodatečně umístěvaných násled, naprosto nesmyslně udělanou tu rampu s těmi světly a tak dále. Jde o automobil, který se objevil, myslím, před 2 lety, byl poprvé nějak prezentován na stránkách Mladé fronty. Dnes už předtím o ně byla nějaká povědomost. Poprvé Mladá fronta dnes přinesla podrobné informace o tomto autě. Byli tam i kolegové z Vojenského historického ústavu se na to vozidlo podívat. A asi nejrozsáhlejší vlastně prohlídka spojená i s detailním natáčením proběhla v letošním roce. Byli jsme tam vlastně s Jardou oba dva, majitel vozidla a celá řada dalších lidí, kde se postupně vlastně objevovaly další a další momenty, vlastně, které by to auto směřovaly k tomu, že máme k dispozici, teda, nebo pan majitel má k dispozici Heidrichův vůz. Samozřejmě to, že tady máme vlastně tu bočnici, která kde měla explodovat bomba, kde celá tahle bočnice je vyrobená úplně znovu, z jiného plechu. Tady bylo původně, by mělo být u originálního, by mělo být spouštěcí zrcátko, nebo spouštěcí sklo, ne zrcátko, spouštěcí sklo, které tady chybí. Celá tahle část je nově vyvařovaná. Zadní sedadlo vlastně nebylo původní, bylo vytvořené vlastně na míru z jakéhosi zkráceného otomanu. Takže to byla jedna z věcí, které jsme měli. Potom, jestli tam máš ještě... No, dohromady to bylo 13 indicí a vlastně Eda objevil ještě 14. To je pravda, že já si potom se si myslím, že... Takhle, na mě nejsilněji působí... Ano, já jsem se na tohle válel po zemi. Protože se mi tam mě zaujalo to, že vlastně celá tahle patka, kdyby byla vlastně rozbitá tu explozí, to je totiž takhle... Jestli můžeš vrátit tu fotku, kde seš ty, no, tu jednu zpátky. Velice rád. Ano. Tohle na mě působí asi jako nejsilnější důkaz. Ono to zdánlivě vypadá jako úplná banalita, ale tadyhle, když se podíváte,
tak tenhle ten blatník vlastně je původní, nebyl vyměněný, je to původní mercedesový blatník a na tom blatníku jsou přesně svařované momenty, tady to nejvíc vidět u téhle čáry. A když si to porovnáte s tím blatníkem originálním, tak zjistíte, že vlastně to, co tady vidíte, jako, vypadá jako veliká díra, takže vlastně z části vlastně zdeformovaný a zpřelámaný blatník, který vlastně trčí do prostoru. A když se opravdu si dáte tu fotku k tomu a jdete potom, kdybyste ten blatník jako narovnávali a svařovali dohromady, tak vám přesně na stejných místech se vám objeví vlastně ten obrazec, který je na tomhle tom blatníku. Stejně tak tadyhle spodek, protože tady vidíte, že to celé utržené na tom originálním autě, tak to, jak jsem se tam válel po zemi, tak celá ta část je vlastně uměle vystužena dřevěným trámkem, který to vlastně drží. Takové ty kvanta věcí, jako že jsou tady utržené, že byly utržené panty u toho auta, že vlastně to auto má jedno jediné původní sklo, všechno ostatní skla jsou vlastně vyklučená. A to tady na nutka? Ano, souhlasíte, to auto opravdu vykazuje celou řadu znaků, které nasvědčují tomu, že tohle šeredné zelené auto je z největší pravděpodobností onou Heidrichovou limuzínou. S tím, že já jsem tam udělal to, co zmiňoval Jarda, to byla taková věc, kdy najednou jsme tam prohlíželi fotografie toho auta a tam je jeden snímek, který vy znáte notoricky, jaký pohled zezadu. Jak Heidrich vystoupil, tak protože byly utržené ty panty, tak on vlastně otevřel ty dveře a ty dveře spadly, vlastně zůstaly vyvrácené a vlastně zapíchnuté do těch dlažebních kostek na té silnici. A mě napadla, ale to vás napadne, říká, ty dveře jsem musel nějak rozbít, že jo. To vidíte, když někdo vlastně na parkovišti vám s gustem otevře dveře a udělá vám ten dňobanec ve vašich dveřích u toho auta. Tak jsem říkal, tak přece ty dveře, když jsou silné, ta hrana je tam poměrně velice silná. Skutečně ty dveře jsou masivní a mohutné. Já jsem říkal, tady by něco mohlo být. A v těch místech tady, kde vlastně si to na té fotografii zapíchlo do země, tak v té hraně je zub. Ale opravdu zub takový, který nevytvoříte, to jako kdyby někdo vzal sekeru a nebo kladivo a ze spodu to přesně do určitého místa praštil. Takže to byl vlastně ten moment číslo 14. No, ještě bych chtěl doplnit, že těchto vozů, teda ti, kteří tvrdí, že mají Heidrichovo auto, je na celém světě asi 3 osoby to tvrdí. Ovšem nemají tolik indicí, nemají čím to dokázat, podobně jako my, nemají v ruce žádný dokument. A my se skutečně domníváme, že to je toto auto, protože má ještě zajímavý chorobopis. On v roce, toto auto v roce 45 používalo od roku 45 ministerstvo vnitra, což už samo o sobě je zajímavé. V roce 52 ho převedli na diecézi do svatého Jana, kde to auto působilo asi do 60. roku. Poté bylo znovu vráceno ministerstvu vnitra a teprve od nich bylo prodáno bývalýmu zaměstnanci vnitra, tudíž poprvé se dostalo do soukromých rukou. To je jako dost zajímavá věc. No my skutečně čekáme, takhle, číslo karoserie a motoru odpovídá, ale nemáme to bohužel skutečně zatím s čím srovnat. No a teď největší bomba. V létě, když jsme tam byli s Edou a za přítomností, my jsme byli zklamaný tím výsledkem, co dělal kriminalistický ústav. Buď neměli čas, nebo se prostě na to vykašlali jako nedůležitá věc. Oni dostali tu sedačku k tomu, aby tam našli nějaké splodiny z bomby. No. A s tím, že žádné nenašli, tak prostě to řekli, že to, že asi to není Heidrichovo auto. Nicméně my jsme udělali to, že jsme za přítomnosti kamer rozpárali takzvanou teda teoreticky řečeno Heidrichovu sedačku. Pak i Kleinovu. To taky, ale u té Heidrichovy, koukněte se, ta džuzna tam. Nám totiž, když se to celé rozpáralo, tak jsme zjistili, že přesně odpovídá těm zádům, kde to teda dostalo. Je tam vlastně kožena, uvnitř té kožené sedačky, která mimochodem ta sedačka u spolujezdce měla nově udělaný úchyt do podlahy, protože ten původní byl zdeformovaný, byla úplně chycená vlastně trošku samodomo věcmi než ta u toho řidiče. Vevnitř bylo vlastně pružení, které bylo z takového vyplétaných pružin, které byly částečně poškozené v místech, kudy mohla jít střepina vlastně do Heidrichových zad. Pak na jediném místě, kde vlastně byly ty žíně, tak v těch místech, kde procházela ta střepina, nebo kde známe si fotografii tu střepinu, ta žíně byla nekompaktní
a byla v ní vlastně opravdu takový otvor obdélníkový, který mohl vzniknout pravděpodobně podle našeho názoru vlastně protržením v těch místech a vlastně umělým vyspravením. Takže kam domníváme se, že z největší pravděpodobností máme tedy k dispozici to auto, i když samozřejmě ten definitivní jednoznačný výsledek by nám dalo, kdybychom k číslu motoru měli pochopitelně protokol, ale zatím nebo nějaký dobový dokument, ale ten zatím k dispozici nemáme. Jinak já bych hrozně rád teďka, protože už mluvíme hrozně dlouho, dal slovo Vojtovi Šustkovi, protože Vojta připravuje k vydání naprosto kolosální záležitost a je to dvousvazkový tlustospis vlastně dokumentů vážících se v Heydrichiádě. Je to naprosto úžasná práce, co dal dohromady. První svazek by měl být v letošním roce, druhý svazek v roce příštím, třetí. A s tím, že máme momentálně situaci takovou, že Vojta by mohl pohovořit o tom, o těch některých falzech a o tom, jakým způsobem nakládat se zaručenými dokumenty, které se v atentátu objevují. Já bych chtěl jenom říct něco tady stručně napřed o falzech, která vlastně zavinila jaksi takové poněkud zkreslené historické povědomí o likvidaci Heydricha a Heydrichiádě. Já teď nebudu mluvit o tom, že takové věci jako knihy od Ivanova a jako je sekvenců film, že samozřejmě ze skutečností mají málo společného, to se jaksi všeobecně ví, ale abych se zaměřil teda na takový ty prapůvodce těch historických fals a tím je Čestmír Amort a jeho kniha Heydrichiáda, která vyšla v roce 1964. Čestmír Amort, který tehdy jaksi už úzce spolupracoval s Ladislavem Vaňkem, bývalým sokolským odbojářem a později konfidentem gestapa, tak prostě společně vypracovali takzvanou edici dokumentů. To znamená, že oni prostě uveřejnili 60 textů, které opatřili několika desítek stránek dlouhou úvodní studií. Vlastně tady mezi těmi 60 dokumenty jsou tři falza, dvě falza, tak ta jsou v podstatě neškodná a nevinná. Ta vlastně měla sloužit ke glorifikaci komunistického odboje a potom je teda jedno falzum a to je koncept tiskové zprávy, který je to o vyvraždění úřední tiskové zprávy o vypálení ležáku, který údajně byl parafován K.H. Frankem už 23.6.1942. A potom další, a vlastně tady tímto chtěl Amor dokazovat vlastně tu zvrhlost nacistického režimu, že vlastně v době, kdy ležáky ještě stály, takže už se připravil koncept tiskové zprávy. Ale daleko závažnější je ta úvodní studie, kterou Amor napsal, která vlastně líčí i vůbec akci proti Heydrichovi takovým až fraškoidním způsobem, kdy vlastně Amort společně s Vaňkem a vlastně na zakázku STB chtěli prokázat, že Heydrich už měl dávno, že už bylo dávno rozhodnuto v době, než byl Heydrich smrtelně zraněn o tom, že bude odvolán z Prahy. A Amort se dovolává jakéhosi dopisu, který údajně měl napsat Heydrich osobnímu referentovi K.H. Franka, SS Schumbarfiererovi Robertu Giesovi o tom, že přebírá funkci okupační správy v Paříži a teďka vlastně chtěli dokazovat, že Vaněk s Amortem, že Kubí s Gabčíkem o tom byli informováni a to je právě takové to fraškoidní líčení, kdy Amort líčí, jak Heydrich seděl ve svém kabinetu na Pražském hradě a zaměstnanec Pražského hradu Josef Novotný opravoval starožitné hodiny a když si Heydrich odskočil na záchod, takže zmačkal dopis, který měl Heydrich na stole, kde právě byl povolávací rozkaz od samotného Führera, že má nastoupit v Paříži a řídit okupační správu v Paříži. A pak v zápěti nastoupila uklízečka paní Rašnerová a údajně tedy odnesla ten odpadkový koš od stolu, za kterým seděl Heydrich, který se mezi tím vrátil z záchoda. Už večer Kubí s Gabčíkem si mohli číst důkaz o tom, že se tím samozřejmě předal Vaněk, že vlastně Heydrich už má jít z Prahy pryč a tudíž vlastně ta jeho likvidace je zbytečná a tak dále. Tady všichni víme, kdo tady jsme, že vlastně Vaněk, tak ten
údajně byl proti atentátu na Heydricha, že si potom přivlastnil zásluhy na sokolském odboji, který měl Jan Zelenka, Hajský, Václav Novák, František Pecháček. Jo, takže to je asi na toto bych chtěl upozornit tady na tato fáze, protože bohužel ta Vaňkova svědectví a vůbec takové to neopatrné zacházení třeba i s pováčnými výpověďmi úředníků gestapa, jako byl třeba Chalupský a... Já bych jenom vstoupil tím, že Vaněk třeba tvrdil, že celý atentát filmoval plukovník Plas, což je absolutní nesmysl. Druhým nesmyslem je to, že on sám sebe dosadil na místo atentátu a že tam jezdil na invalidním vozíčku, což my jsme potom jako mu to vyměnili za kolečkové brusle, jsme se domnívali takový efektnější, že? No, ale Vaněk byl teda skutečně jaksi takový bohorovný a neprůstřelný, protože když jsem se ho v roce 1983, když jsem byl u něho na návštěvě ve Sněženkově ulici 15, kde bydlel na Zahradním městě, tak jsem tehdy mu jako teda 16-letý kluk položil otázku, jak je možný, že teď mě říká, že byl na místě atentátu, kde ho na invalidním vozíku vezla Alžběta Šenodová, Čísková, když zase Ivanovovi řekl, že jako něco jiného, a on mě tehdy zlostně odpověděl, že Job si všechno vymyslel, to Job takhle nazýval Miroslava Ivanova, protože oni se pak spolu nějak nepohodli. A vlastně to taky asi všichni přítomní víte, že... On se tak původně jmenoval teda, že jo? Jeho tatínek se tak původně jmenoval, byl legionářem v Rusku a víme, co v ruštině Job znamená, takže se nechal tenkrát přejmenovat. A ještě tedy k tomu Vaňkovi bych chtěl dodat, že vlastně Tom je Vaněk jako takovým geniálním zločincem, že on vlastně, když ho gestapo zatklo, tak on na rozdíl od ostatních zatčených odbojářů, kteří se snažili tvrdit, že o ničem nevěděli, žádnou odbojovou činnost nedělali, tak Vaněk naopak zveličoval svou odbojovou činnost. A já jsem přesvědčený, že uzavřel takovou tichou dohodu vlastně s Panvicem, kdy vlastně Panvic se možná mlčky, možná otevřeně dohodnul s Vaňkem, že bude tvrdit vlastně, že chytli jsme hlavu sokolského odboje Vaňka, která byla proti atentátu a je ochotná spolupracovat. Ale zřejmě tedy Hans Ulrich Geschke byl, který se s Panvicem navíc osobně neměl rád, byl asi mnohem chytřejší. V té době už Gerke teda. No ne, ale to bylo ještě... Po zatčení. No, to bylo po zatčení Vaňka. On vlastně Gerke reálně nastoupil až v polovině října, byť titulárně už byl od 1. října, ale Vaňka chytli 4. září. Takže vlastně zřejmě teda šéf úřadovny Geschke po něm Gerke tak asi nebyli tak prostoduší, aby vlastně na to Vaňkovi a Panvicovi skočili, protože samozřejmě by to bylo pro Panvice velice výhodné tvrdit nadřízeným, že tedy máme velkou rybu, která byla proti atentátu a je ochotná spolupracovat. A Vaněk tedy hned po svém zatčení spolupráci nabízel a dochovaly se některé jeho výslechové protokoly, bohužel teda ne ty bezprostřední po zatčení, ale až ze října, z konce září a ze října, kdy prostě ty protokoly jsou velmi obsáhlé, kdy tedy Vaněk mluví evidentně i o tom, na co se ho neptali, a dokonce tam i nechutně uvádí, se kterými odbojářkami měl údajně milostný vztah a podobně. Ty pak skončili v plynové komoře, že? Jinak, jenom za námi je taková další, takový tradovaný omyl. Najdete spoustu lidí, kteří vám budou se do krve s vámi hádat, že vlastně po celou dobu války v té zatáčce byl Heydrichův památník. Tak on tam byl instalován skutečně jenom na jeden jediný den. Tohle všechno není kámen, ale papundekl. A úžasná je teda ta věc, když teda podle německého Ordnung muss sein, tak stráže nebo ta čestná jednotka musí být ve stejné výšce, protože se svažuje chodník, tak se udělá větší podstavec. Jestli můžu něco třeba dochovanovský pramen. Přesně. Já bych ještě vám teda pokud možno stručně řekl o jaksi dochovanosti archivních dokumentů, archivních pramenů a o to, proč vlastně až do poměrně nedávné doby jaksi nebyly historiografii využívány tak, jak si třeba můžeme říct, že mohly a měly být, tak já bych chtěl upozornit na věc, kterou taky většina z vás ví, že takový zasloužilý historici dějin desantů, jako byl třeba Zdeněk Jelínek, anebo jako je pan doktor Oldřich Sládek,
takže ti vlastně až do začátku 90. let se fyzicky bohužel nemohli dostat k dochovaným dokumentům gestapa, kdy vlastně jak historik Zdeněk Jelínek, tak doktor Sládek velice složitě a komplikovaně se dostávali různými obklíkami přes výpovědi gestapáků ve fondech mimořádných lidových soudů a různých poválečných výslechů a tady ty výpovědi těch nacistů a různých těch zločinců, jaký jsou vždycky nespolehlivé, to já třeba považuji za takový pramen, který člověk by měl použít jedině tehdy, když už vlastně nic jiného není a ještě tak velmi opatrně. Ale vlastně ta dochovanost dokumentů k likvidaci Heydricha, ale jednak také ke druhému stanému právu, k propagandě, k dopadu po heydrichovského teroru na český národ je velmi značná. Vlastně kromě té takzvané panvisovy zprávy z 25. září 1942, tak vlastně se daří doložit vlastně lineární průběh akce proti Heydrichovi, to znamená první opatření proti parašutistům už z podzimu roku 1941, kdy vojenský přidělenec generál Tusen píše Heydrichovi, že jsou zde nepřátelští agenti parašutisté, pak různá ta administrativní opatření, pátrací oběžníky, výzvy k obyvatelstvu, aby si všímalo různých neznámých předmětů, až tedy k první zprávě o útoku na Heydricha, takové ty dvě předběžné vyšetřovací zprávy gestapa, reakce nacistických špiček, až tedy po záznam o Čudově výpovědi. Ten záznam té Čudové výpovědi bohužel není ve stylu otázka, odpověď, nebo že by tam byla Čudová výpověď psána v první osobě čísla jednotného, ale je to vlastně od šéfa hlavní úřadovny Beškého taková zpráva dosti podrobná, která se zachovala v originále ve spisech mimořádného lidového soudu trestního s procesem s Kurtem Daligem. Potom se zachovaly také obě dvě zprávy, jak šéfa gestapa, tak šéfa Waffen-SS Troenfelda o dobývání parašutistů chrámu svatých Cyrila a Metodě, potom i návrhy lidí, kteří návrhy gestapa na vyplacení odměn lidem, kteří dostali odměny za, kteří pomohli gestapu dopadnout parašutisty, buď skutečně, nebo domněle. Také se dochovaly trestní spisy o poválečné výpovědi většiny těchto lidí, kdy vlastně si člověk může jít potom obrázek, vlastně co gestapo jim připisovalo za zásluhy a co ti lidé potom po válce uvedli, že tady si pro Heydricha nebo pro gestapo vykonali, takže vlastně člověk se pak dozví, že dobrá třetina nebo dobré dvě třetiny lidí vlastně byly pouze nesprávný čas na nesprávném místě a pak se dá prostě najít, nebo našel jsem i doklad k tomu, že vlastně Karl Hermann Frank, vyšší velitel SS a policie, prohlásil, že je zapotřebí vyplatit odměny a vůbec jak si Čechy zkompromitovat. A velice taky takovou zajímavou kapitolou je propaganda. Té propagandě doposud byla věnovaná taková pozornost, jak si myslím, že si zasluhuje, protože doposud se vlastně zájem historiografie soustředoval hlavně na útok na Heydricha, ale už si možná většina z nás nějak neuvědomovala, že vlastně nebýt té rafinované a chytré kampaně, kterou vedl SS-Sturmbannführer Martin Paul Wolf s Emanuelem Moravcem a s týmem kolaborantských novinářů, tak asi nebýt této rafinované a velice výhružné kampaně, tak by zřejmě se nepodařilo docílit toho, aby se Čurda zhroutil a přišel na gestapo a tam tedy vlastně učinil průlom, protože do té doby gestapo bezradně tápalo a vyvražďování dalších a dalších českých rodin jaksi úspěch nepřinášelo. Dokonce v téhle souvislosti zajímavé, když si představíte, co se vlastně tady dělo. To opakované vysílání rozhlasu, který informuje o dalších a dalších jménech lidí, kteří byli popraveni pro schvalování atentátu. A to nebyl jenom rozhlas, to byl i pouliční rozhlas. Předtím se to skutečně jako nedalo utéct. Do toho ty červené krvavé plakáty. Ten tlak na to byl skutečně obrovský. Dokonce je zajímavé, a to objevil Vojta, jeden ten moment, kdy gestapo najednou dochází k závěru, že to s tím tlakem trošku přepískli. A že už ti Češi, kteří by eventuálně mohli podat nějaké informace vedoucí jako k dopadení atentátního, které by mohli poskytnout nové informace,
už se momentálně asi ocitají v situaci, že se bojí, že kdyby teďka přišli a udali to, taky zastřelí. Tak jako, že ten tlak už přepíská, pak uvolňuje a pak je teda naprosto geniální nápad té 48-hodinové amnestie, který nakonec, do kterého se chytí vlastně Čurda, kdy i ten, kdo se podílel a tak dále, bude ušetřen a bude to bráno jako věc. Já vím, že nás tlačí čas, tak já budu velmi stručný. Vojta tady zmínil ministra Emanuela Moravce. Už vyšla edice je paměti Josefa Goebbelse, ale je to samozřejmě jenom výběr v češtině. A když se podíváme na těch 40 dílů, které vyšly v Německu, tak se jasně dočteme, kdo přímo instruoval Emanuela Moravce, jak se má chovat a kdo mu dal volnou ruku. No samozřejmě byl to Josef Goebbels, protože samozřejmě Emanuel Moravec byl součástí vládní delegace na Heidrichův pohřeb 9. června roku 1940 do Berlína, ale jako jediný se neúčastnil z těch Čechů audience u Adolfa Hitlera v novém říšském kancelářství, ale zamířil na ministerstvo propagandy přímo ke Goebbelsovi. A pokud se podíváme na tu německou edici, tak Goebbels si velmi pochvaluje, jak je to vzorný český nacionální socialista a že mu tedy dává volnou ruku k tomu, aby podnět ten český národ skutečně v rámci toho zbytku druhého straného práva dokonale přemýchoval. Jinak tady za námi vidíme krásnou současnou fotografii z Ostravy Přívoza. Reinhard Heydrich Park zkrátka přetrvává navždy. Jinak tohle je místo, kde se nachází hrob Reinharda Heydricha. Byli jsme tam s Honzíkem, že? Položit květiny. Já bych ještě stručně chtěl říct něco tady k dalšímu z takových těch mýtů, které se nabalily na druhé stané právo, to údajné české udavačství. Vlastně, když si člověk, já jsem teda si dal tu práci, abych hledal také ty udavače, ty lidi, kteří udávali ať už ze strachu, nebo z přesvědčení, a nebo z touhy po finanční odměně. A pokud si člověk projde trestní spisy mimořádných lidových soudů s udavači z období Heydrichiády, tak pak zjistí, že naprosté většině to byli buď Němci z Čech a z Moravy, kteří uměli dokonale česky, a nebo Češi z pravidla s kriminální minulostí. A vlastně často v těch dokumentech gestapa, jako jsou třeba zprávy bezpečnostní policie a různé takové ty svodky, tak tam zaznívají vyřčené a nebo nevyřčené stížnosti na jaksi neochotu Čechů udávat. Jinak byly objeveny teda kouzelné v uvozovkách dopisy udavačské, které jsou k dispozici v Pardubicích, a kde, když se začtete do toho jazyka těch dopisů, tak je jedno místo, kde můžete takovou tu dikci toho udavačského dopisu nalézt i v současnosti, a to jsou internetové diskuse. Ten Povl je úplně stejně se vyjadřuje. Jako, to je totéž, tam není vůbec žádný rozdíl mezi tím, kdo zná. Soused má auto, podívej se, hajzle, já ti to osladím. Támhle ten, toho se vidět, támhle, tak já ti toto. Úplně stejný způsob, takový ta žumpa, tak ta je stejná. Já bych ještě k tomu tedy dodal, že bylo by strašně fajn, kdyby vznikla nějaká mezinárodní komise historiků, která by zkoumala fenomen kolaborace v rámci tedy okupované Evropy. Ale stále dokola opakujeme my všichni historikové, kteří se touhle problematikou zabýváme, že dokud něco takové existovat nebude, tak prostě novináři, kteří píší o tom, že jsme byli horší, nebo naopak lepší než kdokoliv z našich sousedů, tak to je samozřejmě prostý nesmysl. A bylo by moc fajn, kdyby se třeba Brusel rozhodl, že nějakou částku investuje tady do takové mezinárodní komise, můžeme to navrhnout. Já jsem shodou okolností, to je jako takový to deja vu, před 2 hodinami jsem přednášel studentům na Porbu na gymnáziu, a kde jedna z těch otázek právě byla, jako jestli teda kolaboranti nebo hrdinové, nebo jak to vlastně s námi je. A přesně jsme se dostali na tohle tu věc, že známe, asi bychom s obtížemi hledali jiný národ, který si užívá v sebe mrzkačství, tak jako si užíváme my. Já jsem neslyšel Francouze, Belgičany, Holanděny, Litevce, Lotyše, Estonce, že by ty poslední tři občas ano, že by se jako nějak nadšeně hlásili ke svým příslušníkům v divizích SS,
že by zejména ve Francii nějak do detailu rozepisovali až na několik historiků vlastně svoji spoluúčast na potlačování odboje díky policejním jednotkám a tajné policii. A vždycky si vzpomínám na rozhovor s panem profesorem Scholtenem, s bývalým šéfem úřadu nebo ústavu pro zkoumání druhé světové války, který se někdy si ptal v Nizozemí. Prosím tě, jak je to s tím, kolik jste měli vojáků v té Anglii? Já jsem říkal, má asi tisícovku u letectva, zhruba 4 000 něco u pozemních jednotek, řekněme 5-6 000 vojáků. Říkal, no mi 10 000. A já jsem na to zareagoval a říkal jsem mu, víš, ono, od nás ty lidi utíkali složitě přes tu Evropu a tak dále, vy jste přece jenom bojovali jako celková armáda, část jednotek ustoupila do Británie. Říkal, či ty sám jako omlouváš, no to vůbec nečeš. Jako, my jsme měli 10 000 lidí v Anglii a 30 000 u Waffen-SS. A my tohle svinstvo neřešíme. U nás k tomu nedošlo. To znamená, jako ve srovnání s některými jinými, my jsme opravdu ve výrazně lepší situaci a přesto teda dochází k nějakému sypání popela na hlavu a tak dále. A další věc, která mi trošku vadí, a já jsem to i říkal někde, když někdo vykládá o Gabčíkovi s Kubišem a i o těch dalších, jako že to byly takový ty oni to smrtelné nebezpečí a akce opravdu, a oni tam šli položit ten život a tak dále. Já je nechci nějak to jejich hrdinství umenšovat, naopak. Já chci říct, že to byly úplně normální, stateční lidi, ale lidi, kteří milovali život. To nebyli nějací fanatici, kteří šli někam pro tom, aby tam ten život ztratili. Ano, oni píší, Kubiš je po mně požerván úkol velice nebezpečný, jdu schutí do práce, nezastaví mě ani to nejhorší. Ale každý z těch lidí jsem šel s tím, že mám s sebou kamarády, prošel jsem výcvikem, my se o to pokusíme, my to zvládneme, my to uděláme všechno pro to, aby to dobře dopadlo. Ale nešel jsem umírat bezmyšlenkovitě. Byl ochoten ten život nasadit, nakonec to nedopadlo tak podle mě názor, jak oni si představovali. Ale byli to, a tím jsou pro mě silnější, to byli normální lidi z masa a kostí, kteří milovali život, kteří milovali ženský, kteří se rádi napili a byli ochotní ten život nasadit. A vždycky při té souvislosti si vždycky vzpomínám na deník, který se mi dostal do ruky. Deník Jaroslava Švarce, jednoho z těch, kteří padli, říkám záměrně, opět já vždycky opravuji tu poštinu, že když někdo hovoří o spáchání, ten tátu říkám, že papoušku je nacistickou propagandu, že ta byl provedena a tak dále. Stejně tak se mi líbí, když někdo říká o těch klucích, že to 18. června 42 zemřeli. Oni nezemřeli, oni padli. A ta čeština jako tohle to velice jasně rozlišuje, ale měl jsem v ruce jeho deník, který si začal psát, když přišel do Velké Británie, přestal ho psát, když šel do výcviku ve Skotsku. Ten deník je úžasné čtení kluka, který píše s pravopisnými chybami a tak dále, ale je to deník, který není nějakém, jak už se těším na to, až umřu nebo budu nějaký akce prodávané. V tom deníku on řeší základní svůj životní problém v letě 1940. Já tím říkám, nechci urážet jeho památku, ale je to tak, jak to je, a myslím, že to vypráví víc o té statečnosti těch kluků. Problém číslo jedna je, jak dostat do postele Angličanku, když neumím anglicky. Kolem Vánoc řeší problém jiný. Jak se vyhnout Angličance číslo jedna, která stojí před kinem, kde jsem s Angličankou číslo dvě. A závěr deníku, předtím, než mu ho zakázali psát, je celkem lakonický. Obsahuje takové poselství pro budoucnost, zejména pro Brity. To by mě jednou zajímalo, co si tady ti Britové počnou, když oni, Angláni, jsou onanisti. A holka, která chodila s Čechem, už žádný Angličana nechce. No, podobně vězní i opálku v deník. Já bych ještě chtěl říct něco teda ke statečnosti parašutistů. Dovolil bych si se vrátit k rozhovoru s radiotelegrafistou paraskupiny Klej, panem Šikolovou, který mě říkal, že se domnívá, že říká, že pokud si vůbec může dovolit mluvit za svoje kamarády a tak dále, za svoje předchůdce, tak on mě říkal, že se domnívá, že vlastně naprostá většina z nich si byla vědoma, že jdou do velikých rizik, a říkal mě, tak když chce být člověk ve válce něco platný, tak prostě se pak těch rizik bát nesmí a musí je překonávat. A pan Šikola mnohokrát zdůrazňoval a připomínal, vlastně, že daleko statečnější lidi byli ti, kteří je tady schovávali, kteří s nimi spolupracovali, protože mě pan Šikola říká, podívej se, my jsme byli vycvičení vojáci, dobře ozbrojení, měli jsme jet, šli jsme vědomě do rizik, ale vlastně ještě víc riskovali rodiče od dětí, prostě lidi bez výcviku,
kteří vlastně nás schovali, kteří nás neodmítli a pak za to tak krutě platili. Vždycky pan Šikola právě říkal, že by měli být připomínáni zejména ti ukrývatelé. Takže v této souvislosti teda všechny přítomné chci informovat o tom, že v úterý v 17 hodin v chrámu svatého Víta je zárušní bohoslužba za těch 294 českých mužů, žen a dětí, které Němci povraždili v souvislosti s jejich podporou parašutistů. Já bych se ještě tak, kde mám svoji zbraň. Tady. Už si tentokrát radši vezmu. A já, než se zhostím svého krátkého příspěvku, tak bych možná ještě navázal tady na Vojtu. Doplním jednu kratičkou informaci, že vlastně nepřímo obětí Heidrichiády se stávali i lidé, kteří byli třeba zatčeni v roce 1939. A dám velmi, velmi rychlý příklad. Shodou okolností toho 9. června, když probíhala ta poslední fáze Heidrichova pohřbu v Berlíně, procházel tam pohřební průvod, tak před prvním senátem Lidového soudního dvora stanulo 11 příslušníků protektorátu souzených za odboj na Moravě právě z toho roku 1939. Mimo jiné představitelé Masarykovy univerzity, profesory, docenti a tak dále. A soudce Týra, který konstatoval, vy jste česká inteligence, která je sice zahřena už od toho roku 1939, ale vychovali jste ten národ v tom duchu, že atentát byl možný. A pět lidí z těch 11 dostalo se krv. Tak to jenom na okraj té atmosféry v Berlíně. K tomu, co říkal Honza, ono, my si musíme uvědomit jednu věc, že atentát byl zlomový pro český odboj, ne snad v tom důvodu, z toho důvodu, že nacisté proti němu vystartovali ještě s větší silou, ale je v jedné věci, a to přesně koresponduje s tím, co Honza říkal. Jestliže byla souzena odbojová skupina před 27. květnem 42, česká odbojová skupina, která, vymyslím si, měla 13 členů, tak to většinou dopadlo tak, že byl vynesen třeba 1, 2, 3 rozsudky smrti, zbytek lidí byl odsouzen třeba v rozmezí do káznice, já nevím, od 4 do 8 let, dokonce se třeba stávalo, že 1, 2 byli omilostněni. Jestliže byla po 27. květnu souzena tatáž skupina ve stejném rozsahu, se stejnou činností, se stejným důkazním materiálem, bylo vyneseno 13 rozsudků smrti. Tam je to naprosto jednoznačné. A jestliže tady Vojta hovořil o těch ukrývatelích, asi myslím si, že se nečte nikomu jednoduše to, když čte poslední depeši odvysílanou Potůčkem a Libuší, kdy vlastně hovoří, že ležáky místové stanice, ležáky u Vebelova kostelce za roce Skuteč srovnány se zemí lidé nám pomáhající zatčení Fred, tedy Alfred Bartoš nezvěstný, zůstal jsem sám. Nutno přiznat, že on sice vysílal, že zůstal sám, nicméně i v té době po Linicích, ležácích, po tom bestiálním vraždění se našli lidi, kteří mu pomáhali, byli to Burtichovi a celá řada dalších a Satranovi a podobně, ale uvědomme si jednu věc, my příští týden si budeme připomínat tu bestiální vraždu Mauthausenu, ale toho 24. října došlo ještě k jiné věci, kromě té bestiální vraždy. Přistála skupina Antimony a zase jsou lidi, kteří pomáhají. Lidi, kteří naprosto přesně vědí, že ohrožují sebe, své rodiny, kteří už vědí, že tady je to hra o život a o smrt. A zase jdou, pomůžou, nabídnou úkryt, pomocnou ruku. Tohle není národ kolaborantů. To je, Edo, dobře, že jsi to připomněl. Za prvé budeme mít v lednu výročí likvidace skupiny Antimonie a za druhé, asi nebudu sám, domnívám se, že zkrátka ti tři kluci skákali do výrazně horších podmínek než ta vlna předchozí. Tak, dámy a pánové, a já už mám opravdu velmi málo času. Shodou okolností ve chvíli, kdy Jaroslav volal, abych dneska dorazil, to je tak asi měsíc, tak jsem měl velmi tajemný telefonát. A pozval se pan, který si ani nepředstavil a pravil, vy se zabýváte atentátem na Heidricha, já bych s vámi rád mluvil. To, co se všeobecně tvrdí, je nesmysl. Můj dědeček byl jedním z těch, který Heidricha zabil. Já se říkám, výborně, pošlete mi mail. A když tak se potom spolu uvidíme. A pán mi poslal dvě strany.
a já to sebou mám a rád bych vám to přečetl. Pokud by to nebylo k pláči, tak by to v podstatě bylo k smíchu, protože pán je nepochybně duševně ne zcela zdrav. On mi napsal, dobrý den, pane doktore Uhlíři, objasní k atentátu o Heidrichovi, no zdůrazňuji, Heidricha píše A s někým I, úplně stejně jako Arnošta Heidricha, tedy československého diplomata, představitele odbojové skupiny Parsifal. Můj děda profesor Miloš Hejl se v roce 1939 utekl ještě se třemi studenty z Kaunicových kolejí v Brně, co vím, podařilo se jim utéct ještě před sčítáním kanalizací, měl hodnost nadporučíka, poté dle zpráv odcestoval do Velké Británie, aby a v roce 1942 se vrátil s výsadkem. Připomínám, že již před válkou byl zasnoubem se slečnou Alenou Boženou Kotinskou, mojí babičkou. Jak jsem se v poslední době dozvěděl, patrně hraběnkou von Kotlitzstein. Hned po seskoku, jak jsem si v poslední době vzpomněl, se výsadek vrátil pro jeho bratra Zdeňka Hejla, který byl internován v koncentračním lágru v okolí Drážďan. Poté byl vykonán atentát na Heidricha a děda se vrátil zpět do Tišnova ke své přítelkyni Aleně Kotinské. Ta měla v té době falešné doklady a na základě udání byla odhalena a jelikož byla ročník 21, tak máme doma dokumenty o tom, že byla určena na práce do domácnosti v Německu. To je stále jedna věta oddělená pouze čárkama, což je taky fantastické. Tím, že spolu splodili moji matku Alenu Hejlovou, tak k tomu odchodu nedošlo a začátkem roku 43 se ti to vzali. 21. června 43 se narodila moje matka Alena Hejlová, dědův bratr Zdeněk Hejl se na konci války údajně stal nezvěstným. Děda byl do konce války nasazen na hloubení tunelu v Dolních Loučkách u Tišnova, kde jsme i bydleli. Zajímavé je, že hned po válce odešli naši bydlet na Lomnici, což odpovídá i tomu, že děda byl původem hrabě Sereny. Jelikož i jeho matka pocházela z Uherského Hradiště, tady je první tečka. V roce 1953 byly dědovi doručeny šaty bratra Zdeňka, který údajně byl zastřelen při útěku z republiky, ale děda vždy tvrdil, že velikost šatů není jeho. Důkazem dle DNA toho všeho byli potomci bratra Zdeňka, kteří se dnes jmenují, jak jsem také v poslední době zjistil, Josef Pytlík, bydlící ve Znojmě a vlastně Mil Kotol, bydlící v Brně, druhá tečka. Provedem všeho byla jakási paní Milada Fleischová, byla to paní, která pocházela z Nového Města na Moravě a chodila i s babičkou na Tišnovské gymnázium v předválečných letech. Tato paní byla, jak jsem se doma v mládí dozvěděl, milenkou vysokých důstojníků SS a měla s nimi mít údajně i byt v Brně. Jedním z nich byl snad i admirál Canaris. O co vlastně šlo, v těchto letech by mělo proběhnout snad dědické řízení na banku Rockefeller, jejímž bych měl být dědicem. A rody babičky i dědy zde po staletí ukládali zlato. Tím, že se děda vrátil do republiky, bylo toto všechno zachráněno pro naši zemi. Paní Fleischerová, už jenom půl strany. Paní Fleischerová, židovka, si hned po válce vzala prvního z dědových bratrů, pana profesora Jaromíra Hejla, a ve své podstatě začala celé rodině dělat problémy. Je to dlouhé vyprávění, ale později bylo odhaleno, že bratr Zdeněk měl potomka a ona, aby si na dědictví zanechala největší podíl, tak si na tajnu vzala jeho syna Vlastimila, kteří žijí dnes a mají spolu částečně zdeformovaného syna Jaromíra Kotelova, který žije v Brně. Třetí tečka. Děda dělal do roku 68 informátora britské tajné služby. Po dědově smrti v roce 81 nás skupinka pracovníků z Ostravska, která byla ve spojení s manželkou bratra Děry Jaromíra, vyslala s matkou do Polska jako průvodce s nějakým Karlem Čurdou z Želetavy. Až v poslední době, kdy se kolem mě děli po revoluci podivné věci, tak jsem zjistil, že jsem měl být ukazován jako vnuk pana Karla Čurdy, dnes údajného atentátníka, hlavně udavače gestapa. Když jsem navštívil britský konzulát, tak mi bylo řečeno pracovníkem tajné služby, na nic nemáte důkazy, ale my se s vámi, když tak, spojíme. O tom, že na nic nemám důkazy, mluvila u nás s výhruškami onehdá i paní Kotoulová. Těch detailů a důkazů o rodu Sereniu a Kotinu je moc, bohužel je patrně politickým zájmem nyní vše tutlat a převracet. Děkuji a jsem s pozdravem. Ještě pan Hill uvedl telefon a já jsem ho nevyužil, protože jsem se trošku bál. Každopádně vám děkuju za pozornost, protože to je něco neuvěřitelného. Škoda, že to není možno publikovat jako zajímavý příklad fabulace neuvěřitelných rozměrů. No, takovýchto dopisů jsme dostávali desítky. A dostáváme. A dostáváme problém. My jsme přemýšleli, jestli ho tady máme vůbec přečíst, protože to ani tak není ke smíchu, že? Ale problém je ten, že když podobný dopis se dostane do rukou třeba některých publicistů, zvláště bulváru,
tak oni dál rozšiřují ty mýty, legendy, protože to je pro ně pastva, že jo. Ono v podstatě hned den po atentátu už v podstatě začínají dezinformace, ať už záměrný nebo nezáměrný. Záměrný v tom smyslu, že nechtějí teda nějakým způsobem kompromitovat Heidricha Kleina, že se upřesňují technické třeba čas. To znamená, když málo kritický publicista dnes dostane do rukou dokumenty třeba z 28. Nebo několik dní po atentátu, no tak vychází z toho, že atentát se stal v 10.32, jak můžeme vidět v mnoha publikacích. Samo gestapo vyhodnotilo po několika týdnech a upřesnilo, že atentát byl v 10.35, tak z tohoto důvodu my dnes uvádíme spíš tento čas. Možná by asi bylo chybou zcela vynechat a nezmínit i záměrnou dezinformaci, kterou samozřejmě marxistická historiografie pouštěla atentátu už od roku 45 nebo 48, ale velmi zajímavým pramenem jsou vlastně učebnice dějepisu v tomto ohledu. Tam, pokud to někoho bude zajímat, podívejte se do toho, čím vlastně byly krmeny děti, zvláště právě v souvislosti s atentátem. A samozřejmě 50. a 60. léta jsou hrozná, ale nejméně hrozná jsou i léta 70. a tak dále. Já jinak, že tady mi Jarda říká, tak asi to uzavřem. Tak já v každém případě vám všem chci moc poděkovat za to, že jste přišli. Já pevně doufám, že se nevidíme naposled a že témat, o kterých se dá hovořit, ať už je to atentát nebo jiné věci, je dost a dost. Opravdu vážíme si toho, že jste našli cestu k nám do ústavu, že jste tady byli a budu se těšit zase někdy brzy. Na shledanou. Děkujeme.